Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy. No pojďme na Singfield Cup 2022 na čtvrté kolo. No, asi víte sami, že to čtvrté kolo bylo naprosto šokující, protože Magnus Carlsen odstoupil. Já o tom hodně píšu na NSS, tak se na to podívejte, protože tam jsem vyhledal o tom informace, díval jsem se všude možně, dal jsem tam videa, tak doufám, že tam Petr dá, že to bude moci. Je to opravdu velmi blbá situace, protože Magnus Carlsen odstoupil určitě takovým způsobem, že naznačil, že něco není v pořádku, sdílel tam video toho trenéra Mourinha, nebo jak on se jmenuje. A sice s tím, že pokud budu mluvit, tak mám velký problém, nebo něco v tom smyslu, což je, chápete, že je takové jako docela drsné, protože pokud někdo řekne, pokud budu mluvit, budu mít velký problém, tak to poukazuje na to, že se stalo něco jako špatného. Jsou tři možnosti, já o tom píšu na NSS, tak se potom podívejte. Já teda doufám, že bude ta třetí možnost, že Magnus je tak trochu paranoidní, že se nic nestalo, že těžko zkousil tu prohru s tím Hansem Niemannem. Ještě navíc ten Hans Niemann má takový zajímavý, jak bych to řekl, slovník, nebo se vyjadřuje tak trošku netradičně, ale zajímavé, určitě ty rozhovory s ním jsou velmi zajímavé. A mimo jiné řekl, že je mu líto Magnuse Carlsena, že pohrál takovým idiotem, jako je on, jako ten Hans. No, bylo tam více takových perel. Samozřejmě já jsem nesmírně zvědavý, jak se to bude vyvíjet, ale doufám teda, že se nic špatného nestalo a Magnus to prostě vyhodnotil špatně, ale uvidíme, stát se může cokoliv. Ještě víte sami, že je tu relativně čerstvá rána s Rausisem, který podváděl, protože samozřejmě jedno to obvinění, které tady kdysi ve vzduchu je, že ten Hans Niemann podváděl, což já doufám, že se nestalo. Tak, však se podívejte potom na to, no se tam to všechno je. No a samozřejmě to byla taková hlavní událost, odstoupení toho Magnuse Carlsena, určitě to ještě bude hodně řešit, to je jasné. No a co se týká potom těch partí, tak ty šly samozřejmě do ústraní, hned tam dvě partie skončily remízou. No a ten Hans Niemann měl hodně zajímavou partii s Alirezou Firoujou, ale já už jsem nechtěl tu partii okomentovat, protože prostě toho bylo hodně. No a pojďme se podívat na tu jedinou vítěznou partii, která tam byla. Na té partii mezi Fabiánem Caruanou s LN 2758 a Maximem Vašidla Grámem LN 2757. Fabi teda konečně vyhrál partii, konečně se chytil, protože měl teďka velice špatné období. Tak, pojďme se na tu partii podívat. Takže Fabi má bílé figury, Maxim má černé, no a hráli Najdorfa. A hráli tady tu velmi ostrou variantu, kde bílý dělá velkou rošádu, černý dělá malou rošádu. A ty karty jsou rozdány, jasně je to útok na krále. Já se vám přiznám, že tu lineu neznám, nebo respektive já jsem to kdysi hrával, ale to už je tak dávná doba, že to mi přijde jako pravěk. Ještě z hlediska vývoje tady toho zahájení těch variant. Na Fabi zahrál jezdec A5, na pověžce 8 jezdec D5 vykřičníkem. Bílý tady obětuje pěšce, to je určitě velmi silná varianta. Já vůbec netuším, jestli se hrála nebo ne. Tak, no a... Pardon. To je snad poprvé, úplně poprvé, co jsem si všiknul během analýzy, nebo si nepamatuju, že se mi to někdy stalo během tady toho přenosu, během té analýzy. No a vidíte sami, že bílý obětoval pěšce, ale za to, že velice oslabil ta bílá pole černému. Vidíte sami ty bílá políčka, prostě jo, můžeme jich tady klidně zvýraznit hodně, prostě jsou slabá. A ten bělopolný střelec bílého, tím pádem je to velice silná figura. Tak, přišlo C4, to si myslím teda, je to můj tip, že to bylo ještě v přípravě Fabi Caruany, ale ten tah je logický, on otevírá tu pozici, chce otevřít toho střelce. Přišlo kuň F4, to je taky logický tah, ten kuň na H5 stojí špatně, má H4. A v podobných pozicích je rozhodující právě aktivita figur a co myslím podobné pozice, kdy králové jsou na různé straně a jsou tam nestejnobarevní střelci a samozřejmě těžké figury, střední hra, jsou tam dámy, věže a tak dále. Jde útok na krále. Tak tady zahrál teďka černý dáma A4, no a přesunul věžku na C5. Stroji se tady trošku více líbí zahrát věž F na E8.
Tak, přišlo dáma bere F4 na F6. Černý chce celkem logicky tu pozici otevřít, byl by strašně rád, kdyby to střelce dostal na F6, který by potom působil tady na té dlouhé diagonále. No a teďka tady k Fabi zahrál velmi zajímavě dáma H2, ale tady bylo ještě silnější zahrát dáma D4. Podle stroje například podívejme se na variantu, teďka střelec bere G5, kdyby to sebral věží, tak tam je velmi nepříjemné střelec D3, s tím vidíte, že ostřeluje ten bod H7, no a kdyby přišlo G6, přišlo by F4, no a F5 a tak dále, ten útok musí být rozhodující. No, tady je teda lépe zahrát střelec bere G5, nicméně přišlo by dáma bere D6, střelec bere C1, tady je velmi silný střelec D3, teďka hrozí braní na H7 rozhodujícím útokem, takže střelec H6, no a dobírá věž. No a tady je teďka velmi nepříjemné dáma E4. Ale vidíte sami, toto je opravdu dlouhá varianta s tím, že nemůže sebrat toho střelce, protože visí dáma na A4, že jo? No a hrozí jednotahový mat tady na H7, no a když zahraje G6, tak postřelec C2. Vidíte, že ten bílý má prostě rozhodující útok, tady visí dáma na A4 a visí střelec na H6. Tak, vtal se teda dáma H2, přišlo věž C5. To je lidský tah, to věž C5, stroj tady doporučoval braní na C4, ale to se jen tak prostě nechce prostřelet bere C4 s rozehráním toho střelce, to věž C5 je takový lidský tah. Tak, přišlo dáma E2 a tady se zopakovaly tahy, no a samozřejmě Fabi nechce remízu, dáma D2, bílý stojí lépe. A král H8 nejde, věž bere C4 pro šach, no a dobral by tu věž. Takže král H8, dáma E2, věž E5, dáma D3 na D5. No a tady asi teďka bílý měl vzít na A6, anebo na ustoupit, ale já vám řeknu jednu věc. Ono, tady je to strašně těžké se rozhodovat mezi těmi možnostmi, jako je to A6, nebo třeba co se stalo v partii, protože ono je to v podstatě nespočítatelné a vy to musíte jako odhadovat, nebo co vám říká intuice. Protože možná, že to zahrál nejlíp ten Fabi Caruana. Ono asi bylo lepší se A6, sebe 3, ale dobře, pojďme na to F4. Věž bere C4, musí věž E3. Jo, to musí jinak. Ta věžka tady visí, takže musí věž E3. No a tato pozice. A je pravda, že to je těžké vyhrát. Zase na druhou stranu má pěšce víc, tady zahrál věž F1, to je asi nejsilnější tah. Ale ta dámská koncovka je dost záludná, určitě. No a já teda nesnáším dámské koncovky, nebo jinak, jako za bílého bych to hrál hned, ale jako za černého brání takovou pozici. No a já vám jenom řeknu, jedna taková moje, jak bych to řekl, taková jako psychologie, jako vůzovka, to říkám to slovo, když hraju takovou pozici bílýma, je ta, že to prostě nikdy nemůžu prohrát, je to hraje jako příjemně, máte pěšce víc a tím králem někde budete utíkat třeba pro toho pěšce na A6 a tak dále a v nejhorším to prostě remizujete. A tímto černý prostě ten tady těžce bojuje o remízu. Nemůže vzít na B2 pro dáma E8. Takže přišlo dáma B5, šach, král C3, dáma C6. Má tady podle stroje H6 není dobrý tah, mělo se stát dáma D5, prostě měl mu tady nahánět toho krále a půjdu šachovat. Tak, on to vymyslel takovým způsobem, Maxime, že to dobral takhle, a teďka v tento moment přišlo král F8. Já tady teďka píšu, můžu vám to přečíst, komentovat takovou dánskou koncovku je pro mě utrpení, protože pozici nerozumím a všechno je postaveno na dlouhém, mohutném propočtu. Ale vím jedno, že král by měl být uchráněn šachování, jo, hlavně u té slabší strany. Proto já osobně bych tady šel prostě intuitivně král H8. Ale znovu, to berte jenom jako nějakou obecnou pravdu. Ono ani ten puštěný stroj vám moc nepomůže, protože ta hloubka je potom obrovská, on to nespočítá. Dobře, roštal se král F8, nicméně po B4 král E7, další pochod asi už je špatně. Ale je možné, že tady ten Maxime schválně chtěl jít do této pozice. Je to možné, protože já nejsem žádný znalec tady těchto koncovek, obzvláště dámský. Jo. Já teoretické koncovky tak něco samozřejmě umím, ale nejsem v tom znalec, určitě ne. A těch dámských koncovek už vůbec, ale vím, že vyhrát tyto dva pěšce je velmi těžké. Jestli to vůbec se dá vyhrát, ale myslím si, že jo, ale je to velmi těžké, protože na první pohled samozřejmě to musí být easy, ale není to z toho důvodu, že tam jsou různé patové motivy. Není to prostě rozhodně snadné, protože když si představili, že ten král by byl v patu,
tak potom ta dáma může většinou šachovat toho krále. No a tady teda bílý skutečně stojí na výhru. No a on zahrál dáma C6, vyhrál se to dalo postupem B5 teďka nad šach. Znovu šach, no a jít sem králem. No a tady vidíte, sice on je v patu, ale teďka ten černý nemá prostě žádný tah, kterým by se dokázal zachránit. Tak, tady přišlo dáma A7 šach, dáma E7 šach. Teďka třeba vidíte, že ten král je v patu, to znamená, bílý teďka, pardon, by byl černý na tahu, zahraje dáma bere B4, je to okamžitě remíza, že jo. Tak, dáma C5, no a tady toto podle stroje je chyba, pokud mám věřit teda stroji, nemám žádné tabulky nějaké, ani to, tak ne, že bych to nechtěl mít, ale prostě mi to nevadí, že to nemám. No a podle stroje to je chyba a zhodnocení tady, které je asi plus 16, jde jenom na plus 1, to je taková spíše zajímavost. Tak, přišel šach, no a teďka on mu toho krále vyhnal, vidíte sami. I z toho, jak jsme si říkali, že tam byly patové motivy. A vidíte, že ten král má jediný klid, je na poli A3, proto tím králem šel tu, protože vidíte, že tady tyto dvě políčka, odkud může šachovat, tak kontroluje ta dáma na C3. Tak dáma F7, možná bylo lépe král B7, těžko říci. No a opět vidíte sami se tady ten bílý král vydává kupředu, protože jinak by to nevyhrál. No a tady to ale už Fabio udělal lépe a postoupil tím A5 kupředu. No a tady nahrál dáma E2 šach. Kdyby šel dáma F1 šach, tak je to vlastně docela podobné v partii. Možná, že to bylo trošku přesnější. Ale je to samozřejmě utrpení toto hrát černýma, protože je to nespočítatelné. Tak, no a tady zahrál teďka výborně bílý král C5 vykřičníkem. Přišel dáma E5 šach, dáma D5, dáma E3, král B5, dáma E7, kdyby dal šach na E2, tak on už jde král A5, přesně tak, jo, vidíte, no, dokonce i král B6 mi ukazují kouzelné šipky, ale po král A5 by neměl dáma A2 šach, jo, ten král by tam už nebyl v šachu, takže tady zahrál dáma E7, tím si i pokryl mat, na B7, ale tady Fabi klobouk dolů našel moc hezký taktický trik. Zahrál A7 šach, no a černý se vzdal. Proč se vzdal potom A7? Kdyby to dobral dámou, přišel by jeden šach, druhý šach, výměna dám, no a hladce vyhraná pěšcová koncovka. Kdyby to po A7 šach dobral králem, přišlo by dáma C5, musí ty dámy samozřejmě vyměnit a vidíte sami, že opět hladce vyhraná pěšcová koncovka. Tak, takže to byla tato partie toho velice divného čtvrtého kola. No a já jsem samozřejmě určitě stejně jako vy velice zvědavý, jak se to bude všechno dále vyvíjet. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.